Rychle, neudržím to. Rozpěď ho. Sakra, ten náklon nám byl čert lužen. Když teď zahájíme útok, pěna steče přes palubu a požár nikdy neuhasíme. Jak je těm chlapům pod palubí? Žijou ještě? Jsou tam takovou dobu. Potřebovali bychom to vědět. Něco se pro ně přece musí udělat. Přikažte, ať namíří dvě vodní děla na ventilaci. Proč na ventilaci, co blázníš? Vidíte ten vývod z ventilační šachty, která přivádí vzduch do přední nástavby? Vzpomínáte si na schéma? No a co? Jsem malej, pokusím se tam prolíst. Jinak to nejde. Je to moc nebezpečné, Olepu. Naše služba je vůbec riziková.